tak ta liga je obrovsky finančně náročná a my bychom to prakticky bez těch našich komerčních partnerů vůbec nezvládli, takže je to pro nás kriticky důležitý, že v nás věří a pomůžou nám vlastně plnit si tady ten svůj sen. Tak obecně to vnímám samozřejmě velice kladně, protože díky všem partnerům a převážně Backbonu můžeme mít takové zázemí, které máme, a bez nich bychom tady těžko mohli být, takže to hodně určitě kladně a moc jim děkujeme. Tak pro nás je to hlavně skvělá příležitost, jak spojit naši náročnou práci s neméně náročným sportem, možnost být mezi studenty a potkat spoustu zajímavých lidí. Všiml jsem si jednak skvělého maskota, energického, který podporoval i účastníky při soutěžích mezi třetinama. Ale samozřejmě tam byli i zástupci z řad Backbonu, co se týče vedení nebo zaměstnanců, což bylo samozřejmě skvělé vidět. Tak univerzity vlastně vštěpují těm studentům nějakou teorii, hlavně v té technické oblasti tady u nás, a zároveň ty partneři, jako je Santel, nebo Backbone, kteří nás vlastně podporují, tak těm studentům umožňují tu teorii vyzkoušet si v praxi. A k tomu se třeba potom pobavili ještě tady na hokeji ve společnosti všech podporovatelů tohoto projektu. Spolupráce s klubem probíhá už spoustu let a za tu dobu jsme měli možnost potkat spoustu zajímavých talentů a zapojit nové tváře do naší firmy. Dosavadní průběh sezóny se samozřejmě taky hodnotí kladně, vzhledem k tomu, že jsme ještě neprohráli a dostali jsme i poměrně málo gólů, takže tým šlape skvěle, myslím, že máme skvělou partii, kterou chci říct nejlepší v lize, a jako výsledek my si nedáváme jiný cíl, než je vlastně titul, a to si myslím, že si nedává asi nikdo, takže věřím tomu, že máme velkou šanci na toto urvat a děláme pro to všechno. Tak jelikož kluci ještě neprohráli a vlastně vedou tabulku, tak si myslím, že jsem jakoby obrovsky spokojený, a myslím si, že i všichni partneři, kteří vkládají důvěru v tento projekt, tak jsou rádi, že ti kluci vlastně podávají úplně maximální výkon a zatím to přináší ovoce. Klub funguje na podobných principech jako Backbone, expanduje a máme spoustu společných zájmů. Jednoznačně vzhledem k velikosti zázemí, šířce kádru a kvalitě inženýrů jednoznačně vyhraje. Tak dnešní výsledek je samozřejmě super. Jednak z důvodu naší výhry, ale hlavně kvůli fanouškům, kteří byli dnes úplně famózní a opět jsem ukázali, jak se má fandit a ženou nás vždycky dopředu, za to všechno. Moc děkujeme. Já věřím v titul, protože inženýři, tak jako jeho partneři, mezi kterými jsou vlastně Backbone a Santel, tak míří na ty nejvyšší příčky a chtějí být nejlepší, takže já věřím v tomu, že inženýři letos míří znovu k titulu a nic jiného, než jako být nejlepší a předvádět super výkon a bavit fanoušky a všechny partnery tohohle projektu, tak je nezajímá. Budeme si pamatovat těch poslední, druhou a třetí třetinu, a takhle budeme hrát každý zápas, jasně. Skvěle odmakaný, skvěle otočený zápas, určitě bylo to naše, znali jste si to, volný týmový výkon, nemám co k tomu dodat, dneska mám. Určitě se přijďte podívat, je to skvělá podívaná, výborná atmosféra.
udělal!